My bychom to mohli udělat prostě pro jejich přítelkyně, pro jejich kamarády, kamarádky, tchýně a tak dále. Že mají svátky, že mají narozeniny. A že by chtěli, aby jsme jim potřebovali přímo z pódia. Nebo nejlépe, aby za náma mohli přijít na pódium. A těch žádostí už potom bylo tolik, že jsme to museli zrušit, protože nám to tady spadlo. Ale jen tak se zeptám, Jirko, můžeš mi malinko rozsvítit? Není tady někdo náhodou třeba, kdo nám psal nějaký takový e-mail, že by chtěl třeba požádat svoji holku o ruku nebo tak? Ty? Fakt, jo? Počkej, jak se jmenuješ? Ivan. No, to bude asi on. Že nějaký Ivan furt prudil? A to bude asi on. A co jsi to chtěl? Chtěl jsem požádat svoji Janu o ruku. Chceš to udělat? Jako vy dva byste se nám tady vešli asi. Uvádí? Ivan si bere Janu. Ještě ne, ještě nevíme. Tak to se na to nezvědíte. Duší ti srdce? Co když řekne ne? Neřekne, jo? Ivan! Ale jsi jistý. Neposer se!